Městský obvod Plzeň dva Slovany zve širokou veřejnost na bazárech dětského oblečení a bot, a to v neděli 17. března v kulturním domě Šeříkovka. Své prodejní místo si zde zarezervovalo 50 prodejců, kteří zde nabídnou oblečení a boty pro děti všech věkových kategorií, tedy od miminek výše. Akce začíná ve 13 hodin. Prodávat a nakupovat oblečení a boty pro děti bude možné do 18 hodin. Slovanský obvod vedla k uspořádání této akce nejen snaha ušetřit peníze mladých rodin, ale především prodloužit životnost daných věcí. Opakované využití stále pěkných bot a oblečení navíc také snižuje i negativní dopady na životní prostředí. Vstup na bazárek je zdarma. Fotbalová Plzeň slaví historický postup do čtvrtfinále evropských pohárů. Ve čtvrteční odvětě konferenční ligy dokázala zlomit Servette Geneva, když po dvou bezbrankových zápasech rozhodl penaltový rozstřel. Gólmán Martin Jedlička dva pokusy hostům vyrazil. Jeden šel vedle a když se za Viktorii trefili Chorý, Mosquera i Schulz, mohli vypuknout ve Štruncových sadech obrovské oslavy. Už jen dva zápasy chybí do konce základní části házenkářské MOL ligy žen. V předposledním kole čeká na házenkářky Kinžvartu derby, když do jejich domácí chebské haly dorazí DHC Plzeň. Zatímco Kinžvart, který je na čtvrtém místě tabulky, má blízko k účasti v nadstavbě play-off, Plzeň se krčí až o 5 příček níže. Západočeské derby začíná v chebské D Produkt aréně v neděli 17. března v 19 hodin. Volejbalisté Karlovarska začali smolně čtvrtfinálovou sérii play-off s Českými Budějovicemi. Na palubovce Jihočechů padli až v rozhodujícím pátém setu 16-18. Druhý duel série čeká na oba týmy už v neděli 17. března v hale míčových sportů od 18 hodin. Hokejový Sokolov opouští po 5 sezónách jeho velká opora. 32-letý útočník Jaromír Kverka neprodloužil na Západě Čech smlouvu poté, co dostal podle klubu velmi lukrativní nabídku, kterou se rozhodl přijmout. Kam přesně jeho kroky povedou, bude zřejmé po otevření přestupového okna v květnu. Užijte si naše následující pořady a mějte pěkný zbytek dne.